Tak děkuji za krásný úvod a znovu za pozvání tady do Otrokovic. Jsem v této škole velmi rád, totiž naprosto jsem na stejnou stranu jako pan ředitel tady, že výuční věci, vědecké přednášky, cokoliv by měly být relevantní hlavně pro vás. Tak doufám, že splním své přání, že co budu následující hodinu a něco říci, že budu relevantní pro vás. A dokonce se domnívám, že tato celého je o vás. Totiž vy jste současní nejdůležitější výsledky vývoj organické chemie, který běhá tady na této planetě už 4 miliard let. Takže vám jako blahopřeji, že máte takové šikovné molekuly v sobě. Takže hned na začátku pouštím krátký film, který je o vás. A když říkám o vás, myslím o vaší předky chemické vodpiky. Tyto molekuly dokáží uvědomit si vlastní existenci. Bydlíme naprosto unikátní čas, unikátní součástí space-timeu, kde taková organická chemie mohla se rozvíjet. Žijeme na rozhraní mezi dvou oceány. Pod námi je oceány vody, v vodě je rozpustěné různí anorganické soli. A nad námi je oceán vzduchu. Především tam je dusík a kyslík, ale tam jsou stopy, důležitý stopy, oxid uhličitý. A v té rozehraní mezi těchto dvou oceánů, jak žijeme na dno oceánu vzduchu, tam jsou několik prvky, které se tato tabulku ukáže vám tu přirozené zastoupení jednotlivých prvky na té rozhraní mezi oceánu vody a oceánu vzduchu. A z toho směs prvků jsme my. Jak vidíte, tady největší krabičky patří uhlík, kyslík a vodík. A jsme 60% kyslík, 20% uhlík, 5% vodík a stopové množství spousty těch ostatních prvků. Organické chemie, o které budeme hodně mluvit, vlastně má zvláštní molekulu, nazývá se DNA, které má unikátní vlastnost, že dokáže pomocí tyto prvky replikovat se, udělat kopie sami sebe. To umožnil tato chemie předávat informace. Když máme molekul, který dokáže dělat kopie sami sebe, to znamená, že ten molekul může nést nějaký informace. V těch molekulů může být kódovány nějaké informace, které se pokračuje dál a dál a dál. Tato informace začalo předávat si
před 4 miliardama vodu, kde žijeme. Pojďme se podívat na, jak jste šikoví, jak, že jestli chcete nebo nechcete být, vy jste všichni chemici. A rád bych se ptal, jestli pro nějaký pomocník, aby mi ukázal, jak jsme dokážeme opravdu dělat různý chemie. Jenom samozřejmě, jestli tady je někdo šikovnýho, který by rád se obětoval. Tak pojďte, jestli můžeme... Co ty třeba? Ne? A co ty, panové? Tak pojď. Pojď. Tak, dám, pane, jestli můžeme dávat round of applause pro tohoto mladého muže. Jak se jmenuješ? Daniel. Možná můžeme dát Danielovi mikrofon, ať můžu se mnou reagovat. OK. Daniel, jestli vem si mikrofon, klidně nám popovídaj jako pokuci. A zatím to děláš, aby to bylo trošku náročnější, budu dělat takový, anglicky je to blindfold, abys moc neviděl. Drží to? OK, nic nevidíš, viď? Ty musíš tohle zdržet trochu úst. Vidíš něco? Ne. Ne, tak Daniel. Tak já mám zde tři skleničky a budu ukážu, jak Dan, stejně jako vy, dokážete jenom svým obyčejným schopnostma vidět až do nanometrový škálu. Nanometrový škála je ta skála, to jsou ty rozměry, které mají molekuly. Kdybyste, to je miliardinný metr. Pro představu, když se podíváte na vaše nechty teď, vaše nechty porostou každý vteřinu nanometru. A nebo to znamená, že mimo, když nanometr je miliardinný metr, tak já jsem 2 miliardu nanometrů vysoký. Kdybych byl o 2 miliardkrát větší, než jsem v skutečnosti teď, tak můj pohled na země kole by bylo takové. Tady je naše planetu a tady je měsíc. Takže to je opravdu to, když mluvíme o molekulách a jejich nanometrovou velikosti, to jsou opravdu malé věci. Přesto Daniel dokáže, je skvěle vybaven, aby rozpoznával těchto molekul. Například, tady mám, jak vidíte, tři skleničky z vody, ale je v každém skleničku něco rozpuštěného v té vodě a uvidím, jestli tam dokáže to dobádat. Pobádat, vybádat, jako co to vlastně tam je. Takže Daniel, do dalšího roku dávám ti skleničku, trošku napít, stačí málo, a pak mi řekni, co myslíš, jako tam je? Sůl. Sůl, ano, takže správně. Mimochodem, pozor, to mu trvalo vteřinu, než rozpoznával, jenom stačí jeho chuťový pohárky v úst, aby věděl, aby zjistil přítomnost v sůl. Daniel, pro bonus body znáš chemický vzorec v sůl? Ne. Ne. Takže je to, tam jsou dvě prvky, znáš, které prvky jsou tam? Ne. Tak jeden je sodík a druhý je klor. OK, takže klorec sodního. A když dáme teďka další, zase já vám ukážu, co tam je, Daniel to snad odhaduje. OK, Daniel, to je další skleničky, zase jako předtím, trošku se napíj a řekni, co to tam je, rozpustaného. Cukr. Cukr, no, super. A pomozli body, jaký je vzorec, to je sukrouza. Tak znáš vůbec, třeba možná typneš nějaký prvky, které tam jsou v cukru? Ne. OK, cukr, složný cukr je velmi podobně jako složný tebe. Jo, tam je uhlík, vodík a kyslík, o který budeme zase k tomu vrátit potom. Takže Daniel už jakoby další vzorek hned zná správní odpověď. Mimochodem, já v práci mám velmi náročný, drahý přístroj, který stalo mě několik milion korun, aby dělal stejnou práci jako Daniel. Že tam dám, vložím tam vzorek a mi dělal takový rozvoj, co tam je. Daniel to umí jen tak. OK, Daniel, poslední je tohle.
Stačí malinký, malinko se nabít. To bude ocet, ano. A znáš tu vzorec na ocet? Taky. Tady je písaná octová, tady to máš na plánu. Děkuju, Daniele. Takže doufám, jenom jednoduchý test, jednoduchý ukázka, jak my lidé dokážeme celkem hodně. Máme to už přirozeně v sobě, že v této chemické svět, v kterém se najdeme, dokážeme, stačí náš jazyk, my rozpoznáváme různé chemické látky. Jako poděkování pro Daniele, já pro, nejen pro tebe, ale pro vaše přátele, chystám něco, které po nabitý ocetu, možná něco, které bylo zpříjemnit tvoji přednášku, a to bude nejrychlejší zmrzlinu na světě. Takže tady máme další skupen molekulů, které byste hned poznali, a to je bílkoviny, jako v formě smeteny, taky přirozený produkt naší planetu, zase plné atomů uhlíku a vodíku a kyslíku. Možná, jestli můžu požádat pomoc od kolegu tady. A takže tady před ním už přijdejte. Takže nejrychlejší zmrzlina na světě je jednoduchá, takže nejdřív máme bílkoviny, který tady má v formě smeteny, velmi tučný produkt od krávy, který přeměnují solární energie, který bylo zachycovaný v formě trávu, a potom se to překonvertuje do smeteny a ta energie ze slunce tam zůstává, nám potěší, když dáme do úst a necháváme ty molekuly rozpustit na úst a máme krásný na jazyk, máme krásné pocity, že do sebe dáme něco energetického. Ale aby ta energie nebylo málo, samozřejmě mám další důležitý složku zmrzlina. A to je cukr, který si ochutnal, Dani. Takže zase to je sukrouza. Ta kombinace tuk a cukr je pro nás velmi lákavé. Hned náš mozek pochopí, že tam je plnou energie. Tady máme, tak možná to dám zavit na to. Čužko ovoce, aby tam bylo vitamínu a aby to bylo veselo, rum. Bez alkoholu, to je jenom esence rumu. Takový. OK, to je všechno, to jsou všechno, aby jsme měli zmrzlu. Samozřejmě zmrzlina má být co? Zmrzla. Zmrzla, ano, přesně tak. Takže zmrzla má být zmrzla a my potřebujeme to ochladit. Ochlazování je tedy nic víc než odebrané pohyb, molekulární pohybu. Takže teďka v té chmysi ty molekuly tuku a bílkovin a cukru se hodně plavou a hýbají se. A když přidám nejstudenější látku na naše planetě, to je kapalný dusík, což má teplotu minus 196 stupňů, tak ten dusík, co to vlastně dá, že to odbere tu pohybovou energii v té molekule, oni se začíná pomalu zastavit svoji pohybu a výsledek je krásný zmrzlina. A krásná mlha. A krásná mlha, ano. Jsme skoro tam, ještě trošku. Takže přes těch mnoho milionů let náš jazyk se stalo chemickým přístrojem, který rozpoznává různý chuti, to jsou jiné molekuly, a dokonce
Už je to vyvinutý tak, že některé molekuly, které jsou pro nás prospěšní, například jsou plný energie. To je dobrý. Ještě trošku. Takže to je Tomášová, Michaelová zmrzlinu, raspberry a rum. Dobrá kombinace. Tak nechám ti možná Libuši, je tady Libuše? Libušku? Nebo dáme tam vzadu, jestli můžete nám pomáhat? Já ti nechám jeden tady pro... Jestli můžete dodat do... Tady. A můžu to rozdávat pro ty děti. OK. Ne. Tak to je... To je náš jazyk, který funguje jako chemický přístroj, ale další věc, který všichni máte, abyste se orientovali v vašem chemickém světě, je následující dva smysly, které máte. Co budu dělat teď, je, že vytvořit ne něco chemického, který dáváme do sebe, ale budu vytvořit zdroj, světlo a zvuk, který budete slyšet i vidět. Ale použiju chemie, takže to je chemická reakce, která je velmi silná. Takže vy z vás, které jste blízky, prosím, možná malinko ochraňte uši. Totež tady mám balonky naplněné s molekuly vodíku a kyslíku. A tyto molekuly vodíku a kyslíku jsou spokojený v polence teď, ale když přidám tam malinko energie navíc, tak... Došlo k chemickým reakcím. Došlo k chemický reakci, který jste používali zbytek vaše smysly, abyste to zažili. Tady dopustím na slow motion, to je zpomalený záběr. Všimejte si, že takový detaily jste neviděli. Ale ta exploze obsahovala ty detaily, ale bylo to moc rychle. To znamená, že oči to viděli, ale mozek neměli, bylo příliš pomaličku, aby se to rozpoznávalo do vysocí rozlišení, co se vlastně dělo. A to je důležitý bod, o který si k tomu vrátit. Pojďme trošku do hloubky. Takže, abyste to viděli, nebo vlastně abyste to viděli cokoliv, používáte vaší dvě, většinou případy to máte dvě, černé díry. A tyto černé díry pohlcují fotony. Fotony jsou základní částice, které nese světlo, energie světlo. Takže když bylo tyž konala tu explouze, tu chemickou reakci mezi vodíkem a kyslíkem, tvořilo se vodu, tato uspořádání elektronů uvolnilo elektromagnetické energie, částečně v formě světlo, to je vlnění, světelné vlnění, které pohlcovaly vaše černé díry, a když dorazili na zár toho oko, tak nastartovalo zprávu do mozek a ten váš mozek viděl toho reakce, viděl toho explouze. Ale viděl to celkem špatně a důvodem je, že tato reakce, tato explouze trvalo mikrosekundech. Zatímco váš mozek nestačí na tom. Ten Central Processing Unit, to počítačovou věc, který máte v hlavě, je příliš pomalu a nestačilo vaše oči a nestačilo základní fyziky světlo. Důvodem, proč je důležitý, je, že je velká snaha ve vědě teď urychlovat, jak náš mozek funguje s různých jiných nových komponentů. Když asi většinu z vás máte v kapse smart telefon, že jo, který používáte často,
A když to použijete například v dnešní době, když jste v škole, potřebujete něco dozvědět, zeptejte si Google a Google vám to vypraví, Google vám vyskytne odpověď během sekundy. Jedna velká vědecká snaha je, jak dělat integraci mezi tato zařízení, které je daleko rychlejší než vaš mozek, ale urychlovat ten spoj s vaším mozkem, aby to netrvalo v sekundech, ale spíše tak v mikrosekundech, aby to fungovalo stejným rytmem, jak vaše vnímání svět a světlo. Další věc, který jste používali, bylo vaše uši. Uši jsou skvělé na tom, že oni jsou citliví na jiný typ vlnění, tentokrát ne vlnění světelné, ale stlačené vlnění zvuku. Takže když je nějaký zvuk, ten zvuk je bráno pomocí vaše uší, nastartuje ten stlačená vlna, dojde sem, do takzvaný anglický je to eardrum, takový buben, a ta energie, které ta stlačená vlna nese, je zesílená pomocí tyto malinký kostičky a to nastartuje ta zpráva do mozek, které vám dává tu informaci, co slyšíte. A mimohledem, jako vy jste, máte velmi citlivé šikovní možnosti rozlišit mezi opravdu z mála změny v stlačené vlny. Stlačená vlna je ta vlna vzduchu, který máme kolem sebe, který nese tu energie skrz tu stlačenou vlnu. Můžu vám i ukázat taková stlačená vlna pomocí takto přístrojů. Jmenuje se Rubensova trubice. Je to dutá trubice, která je propojený tady k hořlivou plyn. Na druhé konce má membrán, stejný jako v vaší uši, které můžou vygenerovat stlačená vlna vevnitř. Vevnitř nahoře tady jsou každý pravidelně 2 cm vyvrtaný díru. Takže když pouštím tady plyn, molekuly hořlivý propan-butan naplňuje trubice, vytlačí ven molekuly vzduchu, které byly vevnitř. A když stačí jenom trošku tady energie navíc a můžeme zapálit. Můžeme zapálit všechny ty plamínky a máme něco, které můžeme používat k vaření a nebo něco, které vám ukáže, jak vypadá ty stlačené vlny vzduchu, které jste slyšeli po té exploze. Takže, když do toho vygeneruje nějaký zvuk. Zvuky, které slyšíte, stlačený vlny, který naplňuje tento celý prostor. Když sedíte a cítíte v to zmrzlinu, cítíte ten energie vevnitř, už poznáte hlavu, mimochodem, jak si je to vám chutná, tu nejrychlejší zmrzlinu. Je výborná, co? Takže máte radost. Máte radost? Chutná? To jsou přímo v mozek,
je součást mozek, který teď vytvoří molekuly dopamin. To je molekul, který dává vám radost. Začíná, jede přes celý mozek a ten mozek začíná slyšet o dopaminu. Ano, to je dobré, ještě víc, to je dobrý to je. A to je tím, že jazyk poznává a i těch senzorek v břiše poznává, že dáváte do sebe směs molekul, které mají vysoký nálož energie a který zároveň vaše tělo může spotřebovávat. Takže máte zprávu do mozek, dobrý, ještě víc, furt mám hlad, ještě můžu. Pak jako máte, když se podíváte na to explouze, nebo třeba tyto plamínky, používáte oči černou díry, které jsou citlivé na tu světelnou vlnění v této rozhraní mezi oceánu, vzduchu a vodu. A zároveň delší vlnění, milionkrát delší vlnění zvuku, slačené vlnění zvuku, slyšíte. Všechno tu informace jde do hlavy a ten vaše počítač, ten CPU vevnitř, během sekundek nebo mikrosekundek stačí, aby vytvořil obraz, zvukový i vizuální obraz, svůj okolí. Všechno zařídí jenom molekuly a ta interakce molekulama s jinýma molekulama a vlnění těch molekul. Rozumíme si? OK, takže možná jako ukázka, když jsme u toho, můžeme ještě dva důležité věci určovat z této pokusu. Jestli můžu poprosit, je tady nějaký chlap, který umí pořádně zpívat? Nebo alespoň může dělat nějaký pořádný zpívat? Tak tady, tam. Ten, který má ruku nahoru, pojď. Pojď. Jo, ty. Tak Adam, pusu k hlavě a normálně pořádně nějaký jo? A drží tón. Adamový tón musí odpovídat délce trubice, aby se to odrazilo zpátky. Tak zkus to. Tak zkus něco trošku ne A, ale ještě a držet. Ještě jednou. OK, děkujeme. Takže Adam, jsem to naměřil. Adam má takového vlnovou délku. Zhruba půl metrovou vlnu. Což je zajímavé, že ta půlmetrovou dlouhou vlnovou délku je asi milionkrát delší vlnovou délku, než to je 500 nanometrovou vlnovou délku světlo, zelené světlo. Vaše oči jsou zvlášť citlivé na zelené světlo. A takže to je milionkrát delší a to je důvodem mimohodem, že Adamová je půlmetrovou vlnovou délku. Znamená, že tato stlačená vlna může obcházet věci v našem světě. Tím, že to je podobné velikosti jako třeba ty, jako vy, jak v našich prostorech, to je důvodem, proč je slyšet lidi, i když občas je nevidíte. Když je za rohem nebo dole, jiný patro, někdo křičí, ta stlačená vlna může k vám dostat, sice milionkrát pomalejší než světlo, ale na rozdíl se světlem může jít za rohem, tím, že to je tak dlouhý. Když můžeme i prodlužovat ten zvuk, když měníme se hebě. Takže nezapomeňte, že žijeme vám jakýkoliv, jestli to je takový pohyb, anebo pohyb mojí hlasivky. Hlasivky se teďka pohybují v moře vzduchu. Moře dusík a kyslík. Když
Kyjenice to chemie. Měli stejný pohled se podává to velmi hustý plyn hexafluorosíry. A ten hustý plyn je asi zpomaluje ten pohyb hlasivky o třikrát, takže je to třikrát do rychlosti a slyšíte ve mě hlasy. Je zajímavé, že je to vtipné pro vás. Je to vtipné pro vás, protože váš mozek vidí stejný Michael a jste tak zvyklí, že žijete v moří dusíku a kysníku, že když dáváte něco jiného, i když je to stejný já a stejný moje samý hlasivky, tím, že to připadá jinak, že jiný chemické podmínky, váš mozek je chvíli, ty vole, co se děje? A během ten okamžik, aby se neblázili, připravám to vtipné. Co to má? Samozřejmě ten byt byl nevtipný, kdyby nechám pokročovat takhle mluvit. Ale stačí výměny ty molekuly a hned rychlosti pohybu se vrátí k normu a jsme v pohodě. OK. Stali tolik teda úvod, na jak vy uspořádáte se chemie vašich život, naši planetu, naše vesmíru. Doufám, že jsem vám přesvědčil, že opravdu jste zbrojení s různýma opravdu šikovné přístrojů, oči, uši, mozek, jazyk, břicho, všechno dohromady, které umožňuje vám dělat skvělé věci. A teď pojďme o kousek dál, protože já doufám, že tyto schopnosti budete používat zajímavě, když tady působíte, když tady ještě dýcháte a budete. Hlavně, abyste i používali tyto schopnosti, abyste pochopili naši planetu, ty hrozby, nehrozby, co vám opravdu může ublížit a ne. A abyste více radovali o co se koná, co se děje na tento krásný modré koule, na které všichni žijeme. OK. První taková možná hrozba, o které si chvíli tráví nějaký čas, protože aby to bylo relevantní pro vás, teď, že jsem vás přesvědčil, jste šikovní, tak si, abyste pokupili, co možná může zkazit vašich nebo našich život. Nějaký hrozby chemické, které můžou být. Často se mluví o oxidu čití v formě nebo v oxidu čití v takových v kontextu globální změny, klimatické změny. O tom jste slyšeli, že jo? Ale možná jste všimli na začátku, když jsem ukázal tu hrubou chemie, který mám na této planetě, že rozhodně to je jiný než naše sousedy. Tady jsou naše sousedy a její atmosféře je téměř celý oxid určitý. To je důvodem, proč Venus je tak, je tam vedro a do větší míru, ten největší příliv k tomu vedru má její atmosféru velmi husté, oxid určitý. Na Marsu je velmi řídké atmosféře, ale je to taky oxid určitý. Ale to mi nepřekvapuje, že oxid určitý, budu vám ukázat, oxid určitý je velmi šťastný jako oxid určitý. A ten naprosto tu výjimku ze všeho je naše planetu, který má jenom malý zlomek oxidu určitý. 0,04%. Velmi důležitý zlomek 1%, ale všímejte se, úplně jediný než naše sousedy a možná úplně jediný než spousty jiných planet ve vesmíru. Otázka je, proč tomu tak je. Protože vaše znalosti ohledně základní chemie uhlíku a základní chemie oxidu určitý je velmi důležitý, buď tím, že třeba jste někdo, může být tady mezi námi jeden genius, který budu vymýšlet, jak můžeme lépe, jako lidstvo, lépe jako zkontrolovat nebo kontrolovat, ovládat naše okolí.
A nebo jenom tím, že třeba každý tady budete mít hlas, když budete volit lidi, třeba vám budou zajímat lidem, kteří hodlají věci řešit a můžete svýma dovednostma chápat, jestli vám lžou nebo ne, jestli mluví dobře nebo smysluplně nebo ne. Každopádem, byť vědec nebo ne, myslím si, že má cenu tyhle věci vědět. Proč by ne? Na konec konců vy jste taky jako především kyslík a uhlík. A dokonce vaše osud bude oxid určitý za 50 let. Takže pojďme se podívat na tu chemie uhlíku, což je tak kritický k vaše chápání těch hrozby, které máme v klimatické změně. A k tomu budeme dělat klasické, já nevím, jestli někdo byl se mnou předtím, často to používám, to je takový myšlenkovou experiment, které opravdu vám dává pokupení a soucit pro uhlík. Představte si teď, že nejste člověk, ale jste jenom jeden atom uhlíku. Máte v sobě hodně uhlíky a ty atomy uhlíky jsou miliardy let staré. Současný složný ty atomy do různých molekulí, možná jsou 10 let, nebo 12 let, nebo 16 let, ale ty atomy jsou opravdu staré. Vznik atomy uhlíky, vznik vás, by byl, nebo byl v uprostřed velkou hvězdu, kde jsou podmínky tlaku a teplotu ohromující a vynucuje menší prvky sloučovat do nový atomu uhlíku. A tam jste, je tam velmi hustý, kdybyste mohli vidět, by bylo takový jemně do modré, bílé, intenzivní světlo, otáčelo byste na vaše osu mnoho milionkrát každý vteřinu, by bylo tam jako v diskotéku horko. No a pak jednoho den, supernové, jdete do vesmíru jako mlhovina, jako atomy uhlíku, téměř s rychlostí světlem přes toho vesmíru, než najdete nějaký bod toho geometrie space-timeu, podle Einsteinu, a začínáte agregovat, nebo akumulovat, nebo se soustředovat do... Já jsem si ho nechal a to vůbec nemůžu. Je to velmi silný. A přitom velmi lehký. Tušíte, jak se jmenuje, jak se nazývá tato zázračný materiál? První syntetický polymer. Začíná se N. I. Nylon. To je nylon. To je syntéz nylon. A tato molekula naprosto revoluce chemie tohoto století. Takže nejenom mohli jsme řešit ten problém se bedákama, že